Ahoj, děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7, plus, odčítání 13 minus strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání: Vypočítejte. Budeme počítat příklady, kde A rovná se 9. Vypočítejte A minus 6, takže za to A dosadím číslo 9 a vznikne mi příklad 9 minus 6 rovná se 3. Vypočítejte 7 plus a, a rovná se 9, takže 7 plus 9 rovná se 16. Už počítáme velice rychle. B rovná se 12, takže v tomto řádku budeme za B dosazovat 12. B plus 4, 12, Plus 4 rovná se 16. B minus 8, 12. Minus 8 rovná se 4. V dalším řádku si to ale už budu pamatovat. C rovná se 7. C minus 3, 7 minus 3 rovná se 4. 7 plus C, 7 plus 7 rovná se 14. 13 minus C. 13 minus 7. 6. C plus 8. 7 plus 8. 15. Tak, tři řádky jsem vám pomohl, rozumíte? Já si myslím, že je to dost pochopitelné, takže se dejte do práce.